bylo odstartováno, byla první rychlá 15. se běžela před několika málo dní tady v Ostravě na extralize, zatím tedy v českých tabulkách Milan Kocourek, čas 3.43.53, na druhém místě jako Živec, Lukáš Kourek, některé z těchto borců uvidíte i v hlavním programu. Teď studujeme 15. stovku v tom národním programu, pole se okamžitě rozkrylo, takže si borci zřejmě připravili tempo, mají své zajíce na čele s číslem 39, Jaroslav Savo ze Slovenska, který má podle toho, co drží v ruce, nejrychlejší čas 3.50.56. No a už se tři rychlíci oddělili od toho hlavního pole. Podívejme se, jak to hlubí na metě 400 metrů. 59.65 je mezičas na 400 metrů, takže se běží pochopitelně na čas pod 4 minuty. Opět tuto hodbu Petr Salava vybral